Veronika Hrabalová, Plavecké sporty Kroměříž. Hra číslo 3, Lucie Šebestová, Slavia Plzeň. Hra číslo 4, Tereza Muselová, Bohemians Praha. Dráha číslo 5, Kateřina Matošková, SPK Liberec. Dráha číslo 6, Kateřina Avramová, SC Plavecký areál Pardubice. Dráha číslo 7, Lucie Trinerová, Slavia Plzeň. A dráha číslo 8, Adéla Pachtová, Slovan Karlovy Vary. No, věřím, že se Tereza Muselová popere teďka s tou stovkou kraula tak, aby zautočila na limit na Evropský olympijský festival. Ten limit má hodnotu 58,40, takže uvidíme, jestli jí vydržela forma ze včerejška, kdy velice nadějně vypadala 50 kraulem, a určitě v polovině trati ukazuje, že by mohl ten limit i padnout. 28,85 je nadějný mezičas. Minimálně se určitě k tomu přiblíží. Pojďme. Ještě nějakých 15 metrů zbývá. 58,40 je ten limit. Takhle limit nepadne a aspoň pod minutku. 1.004, tak skoda 500, 59.9 by bylo určitě hezčí, ale každopádně děkujeme za tento předvedený výkon.